Já jsem si říkal. A to máme občas všichni. Dobrý, ale no, taky to neboj. Tak. 3, 2, 1, start. Tady bude vidět, že nepotřebuješ portály, rozumím. Jo. Protože... Jak si jdu do portály? Ne, portál. Ty vole. Co to bývá? Nevím, je to nějaký. To nech pípat, no, ono to zmizí, to pípat. A pak je tam jen poštová sbíraná. To umíš pro to pípat? Ne. No, jako umím. No, takhle. Ale ještě to bolet. Ale teď na to nešahej. Že by to bylo vybití, nebo něco bylo? Nemůžeš tady vybití, že by to chtěl. Ne, nevěřím. Co tam ukazuje baterku, že pípá? Já jsem měl taky přímo. To jsem nečekal, to jsem nečekal. Nebyl jsem pozorovat. Nečekal ani Lukáš. Zdenda si to postavil na verdečko a nikdo neprojede. No ne, Michael je výjimka, vole. Tady pročko. Zdenda postavil na verdečko a nechal si doma. Krásný výjezd, ne? Já jsem, jako popravdě z začátku jsem fakt netušil, že tu branku tam dáš, jako. To jsem jenom prostě zkoušel celé trojku, prostě co fakt jako s tím 4VSem, prostě to zadní natáčecí náprava je prostě pecka, no. Se Lukášovi zvedlo chlazení motoru, ne? Ono z té trojku vyjedeš ledastos, ale jakmile jsi limitovaný časem, tak nemáš prostě čas tak zkoušet. Dala by to sice přesná smrt na závodech. Tak to díl odhrnul pistky. On říkal ahoj, já jedu. Spustil trať. Machá. To je do nás u Česka. A jak to má u Zoučka, jak jsem krásně viděl. No, to viděl, jak jsem krásně viděl. Tohle je viděl zase po prvním portálu. Tam zádu, tady za mnou. Za mnou. Ano, na piču. Pikachu. Pikačovka, tady jedno Pikachu. Za tobou pípat, to nepoje ani pro 18 let. Se dávat 35 let. No,
Rusia pak nemá žádný prachy za reklamu. Čímkrát do mě to prachy si je hlavu. Tak jen já? To se mi líbilo. Já musím dát baterku ještě. Krásný. No já tady taky spadnu. To drží to pěkně ten. Takhle jsou si ještě dopadu. Tam tady, jo, horem, Lukáši. Pravou stranu, tady nejezdí. Pravou stranu dobře. Tady jen za tou brankou, tam kudy jdeš. A tady na to, se zapotal do toho, kde jdeš. No a tady je vidět, že s těma portálama je to mnohem lepší, no. Čas máš. Ale ten s portálama to je vždycky lepší. Já měl vzít to VRDčko, za to menší kola. Kdybych viděl, že se bude cuba, tak se nepotřeboval ani vyčkovat. A zkusit to s ním, viď? No. No bys tam měl kola, dáme z toho, ne? No, nějaký kola, tak to... Španělky, by to fungovalo, by to jelo. Kdyby tak tadyhle už proskočí, tamhle ta branka to strali hodně nahoru. Tady by třeba byla někde blíž, tadyhle jako celá nahulváta nebo tohle, ale tam jde spíš asi o to projetí, no, dostat se tam. No právě mi mysleli, aby se tady mohla dobnout, že ona sama do sebe stojí za horno, že jo. Proč jsem to nenesil takhle, já nemám 4 VS. Teď trošku ten předkus, ale dobrý, zmáčklo se to. No ten podvozek je prostě zastaralej, starý, vole. Je to strašný, vej. Postavíš auto, mezi nimi co vyrobej, 2 roky a všechno pejna. A třeba roku začal. Luky, tohle už máš 4 roky, vole. No, ale taky tam měl nejdřív, jako jenom, měl jenom tu. No, měl jenom nápravu, je jednu za to. Jo. No a to je jedno, vole, stejně si vylejí to jak pár. No, takže jako, to zase není pravda úplně. Tak, no, a pak je tam ten, když tady kam, tam to je. Já si byl vlastně v autě, a potom můžu kontakt. Ty krás, to má uzoučky, no. Tak to má uzoučky, je to hned znát. Jo, je to paráda, právě, jako to zase vyhrá to akciku. Tak teď si teď můžeš vybrat, jo, buď ovký auto, všude máš to. Anebo portály, to prostě buď. Ani trakta se může mít takhle úzky na portále. Protože dotek v tuhle chvíli, tady byl pro mě levnější než ten naviják. No jasně, no. Naviják máš padhen, dotek je 10, tyvo. No prostě to vyjel, i Matěz to vyjel. Jako bez toho, jo? Jo. Aha, tak ono není proč přemýšlet. Že jo, ne. A prostě mi říkali naviják teda. Tyvo, ty jsi normálně klamal. Ty jsi normálně klamal, ty máš to sledovat. Ty jsi normálně klamal závodníka. Tak to je normálně. Tak naviják se trápíš, veď. To se ti vymstí na příštím kohu tohle. Ježišomaria. RC karma je zdarma. Já ještě už se mi to vymstí tady, ty vole. RC karma je zdarma. Záleží, jak bude reklam. A to je ta voda. Šla do mě, kudo. Krabá. No hele, a koukej, vidíš to? No, vypíň. Vypne to, vypíno, jo. To ty baterky nedaj. To ne, no, to ani nerozpečíš. Ne, to. Škoda. Píš toho. Aha, ty vole, ještě, počkej, otočení, jo, ty jsi měl koukej. Čistou, jo, koukej to psát, hele, zapnu si čas, Endo, měl, jo. Měl krásně čistou, fakt to bral nádherně, pro mě jel pěkně, no, ano,
Tak bylo lepší, když měl své dny a nejezdí. Tak to zase má moje RC karma, jo. Ne. Co? Když se nesekne navijákem teda. No, se zapomněl na to, že jezdíme cerci. Těžká, jo. Já vždycky jsem byl tu C3, to bylo hardcore, ty vole, s metalcorem, ty vole. Ale měli jsme tam už něco najetý. Kamenkor. No, no. Plovoucí kameny. Mně se hrozně líbilo, jak jsme byli u toho Vyklanu, tam to bylo fakt moc hezký, ty vole. Tenkrát. V tom kamenném poli. To bylo moc hezká, tam taky byla hezká C3. To může bylo taky zajet.